Kuřimský oddíl moderní gymnastiky VSK Univerzita Brno pořádal v malé tělocvičně základní školy Tyršova jarní kuřimské hvězdičky pořádané 17. června 2016. V kategorii 0 startovalo 10 závodnic. Tuto kategorii 0 vyhrála Filipová Štěpánka se ziskem 17,8 bodů. Druhá skončila Fleková Taťána se ziskem 17,2 bodu. Třetí byla Rosendorfová Julie se ziskem 16,8 bodu. Čtvrtá byla Kateřina Honková, která získala 15,3 bodu. Pátá byla Anna Tomanová se ziskem rovných 15 bodů. Šestá byla Stella Čejková se ziskem 14,7 bodů. Sedmá byla Eliška Daňková, která získala 14,6 bodů. A osmá byla Magda Kamanová se ziskem 13,8 bodů. Devátá byla Kateřina Volavá se ziskem 13,2 bodů. A desátá Hanáková Veronika se ziskem 12,2 bodů. V kategorii 1 startovala jen jedna závodnice a byla to Mikšavičová Nina a získala 17,8 bodů. V kategorii 2 startovalo 5 moderních gymnastek. Vyhrála Laštůvková Lucie se ziskem 17,3 bodu. Druhá skončila Grosová Ema se ziskem 16,8 bodu. Třetí byla Aneška Mikšovicová se ziskem 16,7 bodu. Čtvrtá skončila Kiznarová Pavlína se ziskem 16,4 bodu. Pátá byla Kamanová Barbora se ziskem 14,5 bodů. V kategorii 3 startovaly 3 moderní gymnastky. První skončila Veronika Vostřejšová se ziskem 16,40 bodů. Druhá byla Daniela Sasková se ziskem rovných 15 bodů. Třetí byla Renata Sasková se ziskem rovných 14 bodů. V kategorii 4 startovala opět pouze Ivana Vostřejšová a získala 17,8 bodů. Po skončení soutěžní části připravil trenérský kolektiv vystoupení Kateřiny Tomanové a další, tentokrát je skupinová exhibiční vystoupení různých formací. Na samý závěr potom byla ukázka s cvičebním kruhem, když v rámci tréninku začínají všechny cvičenky současně, ale pokud se kruh některé cvičence dotkne země, tak již nemá žádnou opravu a končí. Tuto část exhibice jsme již uvedli v minulém vysílání.